Ahoj, teď se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry, pozor, ze hry Worldbox. Tady nám cestuje starosta normálně na lodi. To jsem ještě neviděl, ty bláho. Počkej, oni mají vesnici jinde. Ze hry Worldbox God Simulator, budeme simulovat zase nějaké naše božské tady vládnutí. Je, počkej, vlastně růžováci mají tady. Proč se starosta stěhuje, se mu nelíbí, a nebude pro rozkazy? Šéfe, mě si tam nelíbí, já už tam bydlet nebudu. Okay. No, vlčáci, správně jste řekli minule, že vlčáci jsou ve válce s říší Úho. Mají vlčáci vyzkoumaný lodě? Nemají, takže to mají smůlu. Takže leda říše Úho, kdyby zautočila. To samozřejmě mohou. Pač, no, mají míň vojáků teda, měli víc, teď mají míň. Tam se jim zbouřila ta vesnice jedna, ale jsou taky ještě s prokletým královstvím ve válce, že to je další zbouřená vesnice. Ty mají samozřejmě, ty jsou asi jedni z nejvyspělejších, možná level 21, ne? Počkej, podíváme se, kde to vidíme, tady tohle z toho seznam kultur, ne? Level 21, ano. Teď zase se vyznat v tom, kde kdo, že? Protože to bere založenou tu vesnici jako, jak se jmenovala původně, ne? Jak se jmenuje teďka. To je taková trošku chybka, to možná by mohli předělat, aby se to jmenovalo tak, jak se jmenují teďka ty království nebo říše. Tak, no ale bouráci nám tady končí, bouráci, poslední dva bouráci bourají, tady se snaží teda Hanrehuhma stavět, to je král, ano, to je král, 121 letý král, what the, cože, okej. Okay. Je to bourák, která jak se patří, ale obklíčen jižními vojáky jižní říše, ne, to jsou elfové, hlas Elorinu ho tady obklíčili, vlastně oni to dobili taky, že oni jim pomáhali trošku tak nějak ty jižní říši. Bažináci si tady v klidu rochní ve svých bažinách a obchodují, efektivitu obchodování, bydlení tu mají lepší, škoda, že tady není, zvyšuje maximální počet lidí žijících v domě, ok, to je dobrá technologie. Pekelňáci na svém pekelném ostrově, růžováci překvapili, se divím, že ještě nezabrali tohle, tady lítají nějaký včely, nebo co to je, takže to možná mají alergii, nevím, jestli se tam někdy vydají, a pozor, říše Úho tady, a to jsou obchodní lodě, ale ne, nebo nejsou, to nejsou obchodní lodě, to rozhodně není obchodní loď, ale nikdo tam není. Jenom jdou na čumendu prozkoumat. Co? Nazdar vlčáci, jak se vede? Kolik máte vojáků? Přijem se podívat. Tak, no, říše Úho by si měl spíš hledět svýho prvé a dát tady do pořádku, do latě, ty svý rebelující vesnice. Úho rebelové mají 49 vojáků, což je polovička, že jo, v podstatě, ano, 113, no, téměř polovička. Takže uvidíme, hele, dáme to na rychlost 2 a schválně, co se tady dneska vyvrbí. O, vlčáci se vrbí, ty kráso, člověk to hnedko, jsou ve válce z růžová, jo, jsou, že jo, z vlčáci, ty vole, růžováci dostanou na kokos, útok vlčáci, Tady se na mě podívali všichni psi tady. Dobrá, takže koukám, že ano, loď zase rychle odjela. Tohle to skřeti nesnesou, aby se jim tam zabydlili ušatí elfové, takže to vymlátili brutálně a vesnice Anona byla zničena a tím pádem vlčáci si zajistili svoji půdu zase pro sebe, svůj mega ostrov. Vidíme, tady se ještě pohybuje pár, co to jsou? To jsou z jižní říše, ne tohle z toho? Z prokletého království. Promenádujou. Vládci džungle si v klidu vládnou v džungli, se svými klacíky si tady hrajou. Ty budou překvapení, až tady někde přistanou lidi za budou mít kovový meče a podobně. Ale mají plnou armádu, oni jsou jako dobře to. Mají kasárna dokonce, válečníci milují, mají posilovnu. Ty vole, posilovnu mají dokonce, to jsou věci. Luk, hele, můžou udělat piu piu piu. Piu piu piu. Wow, ale nikdo ten luk nemá, všichni mají jenom klacky. No. Nemáte někdo aspoň, hele, luk, ty jo, lučišníci, jo, elfy, lučišníci. Tak to bude masakr. Král, tady bouráci, oni je nechali žít, ty bouráky, nebo ještě jsou ve válce? Jsou ve válce, se divím, že je nezmasakrovali, no, ono král není asi jednoduchý, krále zabít, že jo? Král je silnější, zvlášť takhle starý. A ne, král Šuch. Nebo Suč. Z království Pekelňáci mrtev. Pekelňácký král byl
byl jistě zemřel na stáří, ne? Nebyl otráven a novým králem je Ihetiho. A založeno království? Bylo založeno nové království? Počkej, kde zase? Bylo založeno nové království pod jménem Di Imirob. Jo, tady! Ježíš to přejmenovávají furt. Imirob. To je, co to je? Proč to přejmenovávají? Proč se přejmenovávají? Král Hini. Militarista, je. Kolik mají armádu? 20. Kolik mají armádu? 86. Rest in pieces. Tak, pozor. Ale růžováci se nevzdávají. A růžovácký generál Leona z Růžovky zaútočil na severní části ostrova místo jižní. Tady už to čekali vlčáci z Křeti a tady to rozhodně nečekali, takže tady vypálili část vesnice, normálně, ale to je slušný masakr, normálně, to je nájezd jak od vikingů, akorát tohle jsou elfové, neméně drsní chlapci, tady ničí jednu chatrč za druhou, pálí, zabíjí, vraždí, kosí to všechno, co je zelený, a tráva to nejí, protože ta je žlutá na tomhle ostrově. Tak, uvidíme, jak dlouho jim to vydrží, to je víceméně asi sebevražedný útok, zdá se, že ano, ale podařilo se jim významně, to byla odplata v podstatě, to byla odplata za zničenou vesnici tady. Tak jim vypálili kus jejich území, myslím si, že kdybychom to nějak přeložili do skóre sportovního, je to 1-1 z Křeti versus elfové, což mi připomíná jednu skvělou hru Blood Bowl. Tak, a další výsadek, menší tentokrát, generál s pár elitními ozbrojenci, čím jsou vyzbrojeni? Měděným mečem, kvalitním měděnými botami, elegantním prstenem, ten bude důležitý ve válce, a těžkým amuletem, no tak to je super. Tyhle, to je elitní jednotka, to jsou speciální elfské síly, které tady vraždí děti dvouleté nenarozené, tak, nebo narozené spíš, ten, ježiš, dvouletý nenarozený dítě, to by bylo blbý, že jo? To by tu maminku roztrhlo, ale jo, vlčáci teda se ubránili i tomuto pokusu. Já myslím, že růžováci už nemají moc armády, co? 10. To už by měli zastavit ty svý výboje a výpady. Tohle už byl spíš takový jako zoufalý pokus a bouráci skončili. Konec bouráků. Ano. A počkej, další král z pekel dňáků. Ipabacho. Tam se to mění normálně jak ponožky. Jak ponožky. Ne, král Ordok z království vlčáci je mrtev. Ale elfové ho nezabili. Možná ho zabili sami vlčáci, sami skřeti. Protože byl slabý a nechal se porazit, nechal, za jeho vlády byla vypálena severní část vesnice skřetí vlčácké. Takže ho asi zabili, popravili. A novým králem je Aghag. A ten zemřel hnedka v zápětí, takže... Nový král je Ogha. Nech jeho vláda trvá více než 2 vteřiny. Doufejme, že se zadaří. Tak, jižní říše zajistila svůj jižní ostrov kompletně. A jsou tedy... na svém ostrově sami, ovšem, jak víme z předchozích dob, tak to nemusí znamenat samozřejmě nic, ovšem tady ta situace unikátní oproti ostatním ostrovům, jako byla říče Uho, nebo jako jsou pekelňáci, a to, že tady nevznikly, tady byly původně 4 vesnice, že jo, 1, 2, 3 a 4, jenže jižní říše je teďka složena ze 2 vesnic, oni ty 2 vesnice kompletně zničili. Když se koukneme na ty vesnice teďka, tak jedna je vesnice tohlensto a druhá je tohle. Takže tím vlastně snížili šanci na nějakou vzpouru, aby tam docházelo k nějakým rebelským vzpourám, které by tu říši roztrhly, jako tady právě v případě Uho rebelů. Tak říše Uho, to je opravdu, to se roztrhlo, to říše Uho to nevydržela a rozpadla se zpátky na své původní, vlastně tenhle ostrov se rozpadl zpátky na své původní celky. Já nevím, jestli to překládat
ty názvy zase, jestli tam dávat svý vlastní zase názvy, anebo Nový král Ile z Pekelňáku, ty vole, tam Pekelňáci, no mé, ty je upalují, ne, ty krále, jako vždycky zvolíme si jeho krále, jo, a za pět minut, foj, upalte ho, co to je útok? Ne, to jsou normálně Pekelňáci tady, to je armáda Pekelňácká, tady je armáda Habijů, respektive Imirop, království Imirop. No ale tady teda Ishipop, to je jako K-pop, ale Ishipop, království K-popu. Koukám, že jsou, mají nějaký války, prokleté vlčáci stále, ale tady prokleté království nadále v klidu funguje, dva vojáky mají. Jak to vypadá tady? Jsou tu duchové? Jsou tu kostlivci? Je tu něco? Zdá se, že ne. Zdá se jako idylický ostrov zatím. Ale oni by měli samozřejmě umírat stářím, že? Ty lidičky, a z nich pak možná vznikají duchové? Já si myslím, že oni tady nemají moc toho. Moc co jako... I když to je pláho. Oni tu kulturu, ty znalosti asi přebírají i od ostatních, že jo? Když to už vlastně převzali od Uho. Takže to si nechali. Tady je válka, tady je bitva! Říše Uho se rozhodla za... Přestože se rozpadla, tak má dostatek sil na to, aby útočila na vlčáky. Tak to je masakr. Doslova je to masakr, protože ty se na ně vrhli normálně, to je jak zergové proti protosům. Království Uhorobelové vyhlásilo říše Uho válku. Tak to možná bude konec říše Uho, protože říše Uho si teďka vyplýtvala značnou část svých vojsk na nesmyslný útok proti vlčákům. Opravdu nesmyslný útok. Bylo jim pouhých 7 vojáků, možná někteří z nich jsou ještě tady. Rozhodně tenhle ten Jouda. Můžu na něj kliknout? Nemůžu. Já na něj nemůžu kliknout. Já můžu kliknout na všechny okolo, ne na něho. Škoda. No a tím pádem tady teda rebelové a už tady útočej. Oni mají věž obranou dokonce tady, ty krásu. Co to je? To je král nebo kdo to je? Oblíbené jídlo marmeláda. Jako samotný nebo s něčím? Skvělá helma, moc mýtická. What? Kde vzal mytickou zbroj? To je král! To je král! Rebelský král, který za chvilku zemře. Koukejte na to, 55 HPček. Pustíme to. Blup, král zemřel. Sám zautočil na věž. To je jako já, když jsem hrával třeba League of Legends nebo Dotu a zautočil jsem s hrdinou na věž. Nebo spíš já jsem hrával Heroes of the Storm. Tak. A jo. Tady, co se tady chystá? Tak uvidíme, jak se král je mrtev. Dobrá, pojďme nechat chvilku tenhle ten pohled, protože ono se děje spousta věcí, které... tady je bitva 4 nebo 3 armád normálně. Tady ještě tenhle ten Esipu. Není to král? Ne, to je Osirise. To je král. Ale tenhle ten má... špatnou zbroj, že má špatnou helmu, to má blbý. Je ošklivej, ale moudrej. O, pozor! Hlas Elorinu zaútočil na vlčáky. A oni jsou ve válce? Vlčákama? Jsou ve válce. S kým vlčáci nejsou ve válce, mimochodem? No, naprosto většinou. Hele, z král říši Uho vyhlásili mír už. OK, tak to jo. Ale hlas Elorinu, to je výsadek, to je slušná armáda. Kolik oni mají vůbec lidí? Hlas Elorinu, nebo lidí 203, ale 43 vojáků, oni tam poslali téměř snad celou armádu, ty bláho, koukejte na to, to je masakr. Vlčáci jsou neskutečně, zase král z Pekelňáků mrtev, vlčáci jsou neskutečně zkoušení, tady chudák jeden voják, pro něj možná pluje tahle loď. Ne, oni tady udělali další výsadek, říše Uho, tak říše Uho, já říši Uho nechápu, oni jsou ve válce s rebelama, který možná, koukám, jako zatlačujou nějak lehce. Nebo minimálně se bránějí. Ale furt útočej na... generál Elorinu zemřel a s tím i všichni ostatní elfové. To byl velmi nepodařený pokus. Naopak ten pokus... Tady ještě pár vojáků, ne, to je včela. Ten pokus růžováků tady byl mnohem lepší. Z toho se ještě nespamatoval. Koukněte tohle prázdné místo všude tady. Růžováci opravdu překvapili. Žíří, že tady má obrovskou armádu. Co to je, boha jo? Moje klacky, to jsou zatím smrtící kopí legendární zbraní, až se randu. A dupy. Hele, a dupy.
Bacha, ať si s tím nevypíchneš v oko, tyjo. Co to je tohle? Afis. Krásný pomalý genius a krvelační. Je to král? Ne, Donilu je král. Já si vždycky myslím, že to je ten daný člověk, že je král. Že vždycky kliknu na krále, ale král je tady. Kde je král? Ten je vevnitř, ne? Asi. Počkej, kde je král? Království. Můžu kliknout tady král. Na něj. No tady je vevnitř, on je ve stanu. On se schovává ve stanu. Srap. To je šílená armáda tohle. Kolik že mají lidí v armádě, ve zbroji? 121! Jsou s někým ve válce? Nejsou, okej, okay, mají štěstí. No, tak hlas Elrinu tady má ještě pár, tady má ještě vojevůdce jednoho, tam zabijí děti. Vlčáci tady pronásledují růžovýho generála. O, oh, vlčáci se možná naloďujou. Ne, vlčáci tady, vlčáci zatím oni nevynalezli lodě, ne? Ještě, myslím, že. Jo, už vynalezli, ajajajajaj, to bude asi brzo. A král z Uha zemřel a nový král byl tady zvolen, on se schoval zase do baráku. Co s těma králem, že se schovávají tady? Do baráku, tohle král. Do fev. Má rád bobulky. Je moudrý, má legendární bezchybný meč hrůzy. Wow! Poškození plus 16, rychlost útoku plus 52, silný útok plus 30%, brnění plus 5%, rychlost 10 a zdraví plus 20. Ty kráso. Dobře on. Tady se zatím nic neděje. Tady se schyluje jako asi k nějaký velký bitvě. Bažiňáci, normálně tam. Bažiňáci, ty jako... Ty prasknou za chvilku. Bažiňáci potřebujou někam vyrazit jako do boje. Bažiňáci mají obrovskou armádu. Jeho velkolepost král Egeba Imirob zemřel pod rukou Vaduky. Oni spolu válčej? Sypište, že válčí s pekelňákama, to by to... Oh, armáda pekelňáků jde do boje! Tažení pekelňáků! Útok! Útok! Počkejte, útok! Zastavili se v horách, tady obcházej, ale nevypadá, že by docházelo k nějak... Oh, pozor, tady se bojuje, tady je velký boj, wow, a už to prasklo, Prokleté království se probudilo a myslím, že ho probudili vládci džungle, ano, vládci džungle, no, vládci džungle tam jsou. Vláci džungle zaútočili na prokleté království, respektive prokletý ostrov. Pozabíjeli všechny jeho obyvatele a z nich jsou právě duchové, kteří jsou nesmrtelní, bestižní, prokletý, ohnivzdorný, mrazuvzdorný a mají z nějakého důvodu pásku přes oko. Takže tohle sami vláci džungle nezvládnou, protože tady hoří vláci džungle. A tady je smutný, no já bych byl taky smutný, kdybych měl popáleniny a hořel, ale se ti nedivím, čeče. A už jsou tady kostlivci. Tady není kostlivec, tady je kostlivec. Tady by měl být kostlivec, ale je kostlivec, ano, to je kostlivec. Či jo, něco takovýho to je. Tak, no a to je samozřejmě konec jednak prokletého království, ale taky veškeré té armády vládců džungle a od této chvíle tento ostrov bude plný duchů, kostlivců a kdokoliv na něj přijede, tak bude zabit a stane se taky duchem a kostlivcem, takže to bude sranda ještě. Pekelňáci vyhráli. Konečně opět sjednotili celý svůj ostrov. Je teda složen ze tří vesnic, no, což bude těžké to udržet. Ta vesnice nebude mít příliš velkou oddanost asi. A bude potřeba jak udržet na úzdě. A pozor, ať je nový král Unii z Uhorebelové. Král Unii z Uhorebelové byl zabit. Tak to je snad ještě kratší vláda. Ještě snad kratší vláda, než měl ten... Ten pekelňácký krále. Hele, Afis, toho jsme viděli, vidíte, já jsem klikl na budoucího krále minule. No jo, to je Afis. To má tu ty kráso. To je dobrý.
pomalej, krvelečnej, moudrej. Má 4 děti. No. Tak. Říše Uho dobyla rebeli. To se dalo očekávat. Teď zdali 78 proti 62, to je vyrovnané. Jak jsme na tom s... tak jednak si projdeme ještě tohle stop. A ještě by to chtěl projít války, kdo s kým teďka aktuálně má. To nevím úplně, kde se najde nějaký přehled, ale tady máme království nejsilnější, nebo populačně nejsilnější jsou pekelňáci, pak vlčáci, bažiňáci, jižní říše, říše Uho, růžová civiláci džungle, Ishifob, království, hlas Elironu, prokleté království, to umírá, a Urebelové, ty jsou v podstatě mrtví. Tak, co se armády týče, ale nejsilnější je jižní říše se 148 vojáky, pak vlčáci se 145, říše Uho se 79, 73 mají bažiňáci, 62 má Ishifob království, 69 ještě teda pekelňáci, 56 růžováci, vláci džungle, 32, no, vláci džungle mají armádu tady, no, tohle z toho, ty duchové, to z vláci džungle, teda tady, tady jich je spousta, ok, to tady celý ničej, tady poslední lučištní bojevůdce, idea se z vláců džungle se snaží odolat kostlivcům. Ježišmarja, tam zůstal šestiletej. Oh no. Oh no, šestiletý chlapec. Tady přežil z toho prokletého království. On je obr, dosáhne na nejvyšší políčku. Zmrzačený, šíp z kolena sice vytáhl, ale teď už se zmůže jen na strážníka. What? Nebude z něj dobrodruh? Všichni mají pásku přes oko. A koukám, že ten generál... Ne, neopustil. Oh. Dobrá, odjeli, vláci džungle vysadili zpátky své vojáky, neobětovali je, generál tam zůstal a bude zajišťovat. By mě zajímalo, kolik ztrácí, to byl jeden útok, 122 měl, ok, takových 9 bodíků schytává. Oni nejsou jako nezbytně nutně agresivní úplně, oni mají nějaký rádius, ty duchové, na kterým začnou útočit. Ten chlapec je už asi mrtvý, že? Ano, ten je mrtvý. No a tak skončilo prokleté království a začala éra prokletého ostrovu, duchové zde. Duchové u obr, wow. Duchové zde začínají fungovat, doufám, že se to neroznese i jinam. No, tak takhle zase žili naši... co se stalo? Co se stalo? Vlčáci se rozpadli. Počkej, kolik oni měli vesnic? Oni měli 3 vesnice. Pozor, ale tady dochází k boji. Oni jsou ve válce samozřejmě. Tak to bude ještě zajímavé, ale tady proudí vojáci, vlčáci. Ale no teda, to jsem nečekal. To jsem teda nečekal, že by se mohlo něco stát, že by ti se rozpadli, jsem doufal, že to bude jeden velký celek, který zamoří celý svět, ale asi ne. No, helejte se, z tohohle dílu, z téhle epizody je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu ze hry Worldbox God Simulator. Pokud se vám to líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.